No, tak dobré ráno. Dobré ráno, vítám z jurty. Byla studená noc, nebo studená, tak 10 stupňů, možná 8. Tamhle jsou záchody, takže dvakrát jsem se večer prošla, abych si tu zimu pěkně užila. Tady jsme spali a tady máme večeři. No, můžete vidět, že nemám linky, protože mi zatuhla taková ta věc, kterou se to dělá, ta tuška. No a tak, aspoň řasenku. Teď jsem tady našla zrcátko, jo, to by šlo. No jo, tak jdem na to. A na snídani pro změnu tečavý vajíčka. Aspoň, že je tady sůl a máslo, možná jačí. A kafe. S tím je všechno hnedka veselější. To je pohoda. Tak, tady mám pobalený věci, ty se mnou nejdou. Na trek jde tohle. 3 litry vody. Samozřejmě tam víc flašek. Křupky. Slaný křupky. Kurut. Kazachstánská energy tyčinka. Kešu. A to je vše. Opalovák. Brousky. A brýle. A obyčejný vlhčený a antibakteriální. To je vše? No dobré ráno, začínáme trail. Tady je naše malá průvodkyně. Ukáže nám, kde začíná trail. Sluníčko vychází. A ta malá nám ukazuje cestu. To je sněhu, vidíte to. No, tak prý nebylo 10 stupňů, ale 6. Tak jsem se navlíkla. Mám 1, 2, 3, 4, 5 vrstev. Pokud se počítá podprsenka. No. A můžu vám říct, že jsem ušla tak 80 metrů a mě teda pěkný teplo. Ale už vidím, kde začíná trail. Tamhle. Tam je malý most a pak se to táhne do kopce, takže to se určitě budu muset vysvětlit. Jinak bych se uvařila jako vejce. Ale jsem ráda, to bude hezký trail. A tam to začíná. Opa. Jdeme na to.
den. No jo. No, když slezete skoro z 5000 do necelých 4, tak je pravda, že se jde opravdu skoro zadarmo. Možná budu mluvit jinak, ale teď je to snadný. No voilà, první záchytný bod. Tamhle je basecamp. A tamhle je Little Horsey. No, tady se někdo chystá na výpravu. Tady je soumar a 2 jezdečtí. No teda. No to jsou fešáci. Chystáte se do práce? Madrid, Řím, Berlín, Praha, Kyjev, Moskva, Teherán, Oš. A Lenin Pík. Ten je nejblíž. To je dobře. To je hlídač. Máme novýho kámoše. Nebo teda kámošku. Ahoj. Máš Blešku a Nešku? Řekni nemám. Good looking dog. No jo, tak ukazatel říkal 15 km, akorát nevím jestli na vrchol nebo na tu pasáž, kam se chceme dostat. Uvidíme. A těch oveček. I s Hafíkem už nás vidí. To je ovčák. Ten dělá svou práci dobře. No, hezký život mají děvčata.
Olala. Zastávka první z nekonečna. No ale dívejte na to. Ale jde se mně fakt dobře. No tak když se jde z vyššího do nižšího, tak potom to utíká. Tak to je. To je život. Tady se pasou ovečky, tamhle jedou na koních. A to všechno pod takovouhle horou. No jo. Tamhle bylo ztracený kuzlátko a přijela si pro něho paní, která volá kozím jazykem. Podívejte, jak běží k sobě. Oh. Kozí, kozí. Tamhle jdou ty krávy, tak to je moje stezka. Tak jo. Snadná část za náma. To je ta planina. A kopeček před náma. Tak jdem na to. Měla by nám to dát 1 až 2 hodiny z tohoto místa. Čau krávy. No, těch tam je. No a horský hřbitůvek. A samozřejmě zácpa po cestě. Dobrý den. Ahoj. To hodně kravičky uhýbají z cesty. Máme to horský trafik.
A tamhle jsou krávy, co žerou čelistýné krávy. Holky, vy jste drsný. No jo, takový kanibalky. Ale když chybí prvky, co se dá dělat? No jo, je to kost, jsou tam i zuby. Jak to šmakuje? Jaký má piercing. To je svek. To je místní gangsta kráva. Krávy člověku vždy vykouzlí úsměv na tváři. A máme jich tady pořád dost. No, jak se zišly kyrgyzstánský křupky? Na první pohled nevypadají nic moc, na druhý taky ne, ale jsou dobrý. Oh la la. No jo, tak po krátkým, ale hodně strmým výšlapu je tady zase víceméně rovinka. Je to asi tak 2 kilometry na to místo, kam chci dojít. Ale jinak se jde fakt dobře, jako je poznat, že jsem vysoko, že tak jako funím. Ale nevím, podle mě to není těžký na projítí. Aha, dívejte, jaká rovinka. Víceméně. Já si tady přijdu úplně jak v tom muzikálu, za zvuku hudby. Škoda, že teď nemůžu zpívat, to by mi asi chyběl dech, ale je to krása. Bezvadný. No jo, sranda končí. Jdeme nahoru. To je cesta jako do Mordoru. Tamhle jdou. Odvážní. A protože my se utrpení nebojíme, tak jsme si vybrali kratší cestu, ale hodně strmější. Kdybych se teď zaklonila, tak se pěkně proletím. No jo, ale ten výhled. Oh. Jo, tamhle to dole. To je ten oficiální trail. To je ten je náš. No pro pána krále, to je zešup. Aha. Už jsme skoro tam? No podívejte, to je štreka. No jo.
Ale ten výhled. No, sroničky mě ještě nepřišly. Jakože jo, trošičku se člověk zadýchá, ale jako zas taková hruza to není. Já mám paličky, s těma si vystačím. A myslím si, že jsme měli horší traily na cestě, než je tenhle. A možná je to tím, že jsme šli z výšky do menší výšky. Kdo ví? Olala! A jsme tady. Tamhle ta cedulka, to je naše. Aha. Nice. No ale teda. No tak paráda. Tak jsme tady. 4150. No. Takhle se to jmenuje. Ale tak nějak mně přijde, že jsem se ještě netrápila moc. Takže přemýšlím, že ještě vyběhnu tohle. Je to správné rozhodnutí? Uvidíme. No tak já nevím. Řekla jsem si ke kamenům. A to je tady. Ale já ještě můžu. Mám to zkusit až nahoru. Jako nahoru. Nahoru to asi jde, ale nevím, jestli to půjde dolů. No, uvidíme. Takhle vypadá nahoru. Tak co, vyzkoušáme? To je krása. Ten let. Aha. Tak takhle jsme vysoko. No, dolů to dá zabrat, ale kruček po kručku to zvládnem. A jdeme tamhle na ten kopeček malej a to už je fakt konec. Olala. Great success. No, tak došla jsem, kam jsem dojít chtěla. A teď bych se měla trošku smekat, abych došla do basecampu na čas. A ještě uděláme pár videí a pak půjdeme.
A tam u toho jezera, tam musím dojít. Ok, já bych si měla pohnout, ale mně se odsaď vůbec nechce. Ale jestli si chci dát pivo v basecampu, nebo tam aspoň dojít, tak bych si fakt měla pohnout. No ale... No. Kdyby mi nestratili stan, tak tady aj přespím. A dívejte! Pěkná kytička. A jdeme dolů. Pretty. Tak jo. Ups. Tak to vypadá, že jsem si vybrala špatný trail. Protože jsem přišla po červeným. A teď jdu po bílým. Opa. No nic. Půjdu a uvidím, kam to vede. Děkuji za bezpečný návrat. Hello. To jsou šikovní koníci. Tak jsme zpátky na začátku. Tamhle je hřbitůvek. Tady se pasou bučenky. A tam někde je basecamp. To byla ale krásná vycházka. Vyšla jsem si, co jsem chtěla. Viděla jsem koníky, viděla jsem krávy. Všechno skvělé. To je pohoda. No, tak. Já si myslím, že tak 15 minut a jsem v basecampu. Zajdu do baru, podívám, kdo tam je. A už to budu šupat do jurty. Protože ve 13 vyzvedává pan řidič a jedeme do Oše, což je poslední zastávka. To je krása, co?
Co to tam sedí za cvaldu? Čau. Se nebojíš? To je dobře. A tady nahoře by měla být hospoda. No, tak jdem. Tady je pícka, tady se bydlí. No a jsem si jistá, že tamhle to je hospoda. No jo, je to zjevné. Jednak tamhle na domečku běhá nápis Welcome a jednak tamhle je vyskládaný bar. To je hospoda podle mýho gusta. Jeden kůň, druhý kůň, třetí kůň, ledovec. No jo. To je ale pěkná hospůdka. Podívejte ty knížky. No teda. To je skvělý. No a asi bychom chtěli pohled, že? Let's say. A taky bychom chtěli pivo. Tamhle to. Pivo je za $3. A dejme tomu 2 pohledy, to je celkem $5. To je teda situace. Myslíte, že si to můžu prostě vzít a nechat tady peníze? Já bych řekla, že jo. Když nechám trošku víc, aby se neřeklo. Tak jo, tak to zkusíme. Aha, vítězství. A ještě mám 2 pohledy. Jaký pěkný. Nádhera. No tohle je krásný místo. No, ale měla bych se smykat, protože mám 6 minut na to, abych se dostala do kempu, které je tak hodinu pěšky. No jo. Tak, jsem se ztratila. Jdu tady po cestě, která je očividně pro krávy. No, ale mám přejít most přes řeku, takže si myslím, že když budu sledovat řeku, že nemůžu nic pokazit. Co myslíte, paní krávo, je to dobře? Jo. No, tak jsem myslela, že jsem ztracená, ale nejsem. Tohle je ten trail? Хорошо. No jo, to je vonča. Ten most si pamatuju. Akorát nevím, jestli mám jít nahoru, anebo tam je ještě nějaký jiný trail, no to teprve uvidím. Každopádně bych si měla pohnout. Olala, to je moje jezero. Ještě kousek. Hurá, to je můj kemp. Ten s tou velkou jurtou vprostřed. Nemůžu se moc smát, protože mám suchou pusu, ale opravdu se raduju. No, tak to šlo hladce. Jdeme tam? No, po trailu zasloužená odměna. Maštěný brambory s nějakým masem, meloun a všechno dobrý. A hezký v jurtě. Jinak já jsem mazala, protože jsem si myslela, že budu poslední. No, ale zatím to vypadá, že jsem došla jako první. No, jsem si mohla ušetřit strádání. Hello! A našla jsem samozřejmě další kameny. Zelený s proužkama. Tady ten je taky s proužkem. Krásný. Tak ahoj, jurtičko. Tady mě bylo opravdu dobře. Krása. No a tímhle se loučíme s
tady s tou skvělou tour. To mám plně pocit, kdybych byla měsíc na cestě. Nebo jako jsem, ale měsíc tady na té tour. A přitom to bylo chviličku. 9 dnů. No, olala.
Vracíme se do města. No, voilà. Náš venkovský hostel. A tak. Dá se. Toto je fancy. No nic. Jdem spát. Tak a to je pro dnešek všechno. Tak dobrou.